a Barbora Straková. Po roce měla tedy ženská kategorie na předsilvestrovské show znovu dvě vítězky, tentokrát Zemanovou a Capovou. Já jsem se bavila, je to příjemný zpestření na konec roku. Se takhle potkat i se známýma lidma a baví mě to každoročně. Jak moc náročné je závodit na takhle krátké trati? Tak je to vyrovnanější pro všechny, bych řekla, že jo, protože ta kondička se tady nedá tolik využít oproti jako ostatním, jak je to krátký. Já si myslím, že závod byl docela dobrý, podmínky byly dobré, trať byla taky dobrá. Ady jela dobře první dvě kola, tam nám ujela všem, a druhé kolo jsem byla asi trošku šťastnější, že jsem zajela s ní stejný čas oproti tomu začátku a myslím, že docela dobrý závod. Tohle je předsilvestrovská show, tak jaký byl ten rok 2014 z vašeho pohledu? 2014, no, začátek toho roku nebyl úplně dobrý, protože loni se mi nedařilo, ale začátek letošní sezóny se mi docela dařilo, takže je úspěšný. Mně se líbila víc modrá trať, tam nebyly takový hroudy a bylo to super, podložka tvrdá, fantastický. Nejdivočejší to možná bylo vůbec v té první jízdě, bylo to na hodně velké riziko? Jo, já jela úplně všechny jízdy naplno a ona je víc zahustěná ta trať, tři brány tam jsou navíc, takže to jsem musela rychle přehazovat nohy a vystřelilo mě to tam před cílem. Jaký byl rok 2014, který právě končí? Pro mě byl dobrý, povedený. Sezonu jsem měla dobrou, protože jsem se nominovala do Soči, teda za ski cross, ne za alpské lyžování, a jinak všechno dobrý. A teď už elitní desítka mužského závodu. Se startovním číslem 62 ji otevřel Filip Forejtek. Na začátku prosince 2014 závodil v Norsku ve FISových závodech a národních juniorských závodech. V Trysilu v obřím slalomu ve FISovém závodu obsadil 23. místo. Ve Špindlerově mlýně měl ve třetí jízdě šestý nejrychlejší čas 12:16. Filip Forejtek, tedy šesté místo. Tady už je s číslem 65 Martin Štěpán. Jako jediný startoval mimochodem ve staré reprezentační kombinéze. Martin Štěpán skončil 13. v superkombinaci na zimních olympijských hrách mládeže v Innsbrucku v roce 2012. Závodník ski klubu Kralupy Martin Štěpán byl nakonec 8. ve třetí jízdě, měl čas 12 sekund a 2 desetiny. A tady už je startovní číslo 61 Adam Červinka. 17letý závodník, který oddílově přísluší do tělovýchovné jednoty Spartak Rokytnice. Věkem tedy mladší junior Adam Červinka ve třetí jízdě zaznamenal čas 12:29 a skončil na 9. místě. Jako čtvrtý v pořadí startoval ve třetím kole se 70 Filip Trejbal. Bývalý juniorský mistr světa ve slalomu, který v roce 2012 před silvestrovskou show dokonce vyhrál. V roce 2014 se ale ve Špindlerově mlýně nepředstavil v úplně ideální pohodě. A nakonec to nestačilo ani na stupně vítězů. Filip Trejbal ve čtvrté jízdě čas 12:00, tedy 12 sekund rovných. Ale bylo z toho až čtvrté místo. 3 závodníci byli rychlejší. 59 měl Jan Zabistřan. Muž, který ve své sportovní kariéře už také získal odznak všestrannosti olympijských vítězů. V 16 letech pak nejmladší finalista před silvestrovské show. Zabistřan skončil nakonec 7. A to díky poslednímu času 12 sekund a 17 setin. Tady už je Jan Čermák. Reprezentant Spartaku Vrchlaví. Ve své kariéře si prošel ošklivým úrazem, kdy si zlomil obě nohy pod koleny, což ho v jeho lyžařském vývoji hodně zabrzdilo. Nakonec se Jan Čermák dostal do cíle, i když to nebylo ideální. Čermák to věděl, ve finále skončil poslední 10. časem 12 sekund a 46 setin. Ondřej Bernd, startovní číslo 69.
Těsně před Vánoci 2014 startoval v závodě světového poháru v Santa Caterině Val Furvě ve sjezdu. Jeli jako předposlední, ale do cíle se Ondřej Berndt nedostal. Když dojel do cíle ve Špindlerově mlýně, dostal se průběžně na první místo, a to díky času 11 sekund a 97 setin. Jisté stupně vítězů ale Berndt neměl. Na startu byli ještě 3 závodníci. Třetí od konce startoval se 68 Adam Kocman. I on už letos vyzkoušel start ve světovém poháru. Bylo to 21. prosince v Alta Bádii v obřím slalomu, ale neprošel přes první kolo. Adam Kocman se dostal těsně před Ondřeje Berndta, kterého porazil o 11 setin a dostal se do průběžného vedení díky času 11,86. Stále platí, že na mistrovství světa ve Val d'Isère v roce 2009 vybojoval 8. místo ve slalomu a to je nejlepší slalomový výsledek na mistrovství světa v historii českého lyžování. Platí to o Krištofu Krízlovi, který startoval ve Špindlerově mlýně se startovním číslem 71 a po dojezdu do cíle se dostal o 1 jedinou setinu na první místo. Časem 11,85 předstihl Adama Kocmana. Kocman, Berndt a Krízl ale ještě čekali na výsledek Lukáše Václavíka. Václavík byl nejrychlejší ve druhém kole a tak startoval jako poslední do třetího rozhodujícího kola. Závěrečná jízda Lukáši Václavíkovi ale tolik nevyšla. Bylo z toho nakonec 5. místo, časem 12,07. Vítězem před silvestrovské show se tak znovu stal Krištof Krízl. Druhý skončil Adam Kocman, třetí Ondřej Berndt, čtvrtý Filip Trejbal a 5. Lukáš Václavík. Já jsem si to užil, líbilo se mi to, dobrý pocit. 3 jízdy, 3 kola, která byla nejlepší? Asi ta poslední, myslím, že mi vyšla nejlíp. Myslím, že to byl nejrychlejší část. Ta červená trať byla trošku taková horší. No. Je to hodně krátký závod, hodně specifický. Jak si to líbí Ondřej Berndovi? No já v tom nemám žádnej proti tomu nic špatného, mně se to líbí tady to. I ten formát toho závodu, který není až tak tradiční? I ten formát je to něco specifického, zase něco jiného než slalom, obřák, dobrý zpestření. Bylo to super, je to vždycky takový zpestření ke konci toho roku a moc jsem si to užil. Prohrát o setinu s Krištofem Krízlem, jak to člověk vnímá? Tak je to maličký rozdíl, ale Kytan má víc zkušeností, jezdí už ten světový pohár, takže s ním prohrát je úplně v pohodě. Co je nejdůležitější zvládat na takhle krátké trati? A hlavně se nedostat do záklonu a ukončovat rychle ten oblouk a prostě to prát dolů z kopce rychle. Rok 2014 je u konce, jaký byl pro Adama Kocmana? Rok 2014 nebyl špatný, ale určitě je co zlepšovat a doufám, že příštím roce to bude ještě lepší. Užil jsem si to jako vždycky, akorát nevím, jestli mám trošku pocit, že na mě něco leze a byla mi jako trošku nepříjemná ta zima dneska. Jako to bylo takový vlezlý, ta zima, prostě to jsem nějak protrpěl dneska. I když je to samozřejmě, jsem rád, že zase na hody přišla ta zima, což je jako pro nás lyžaře jako obecně je to nejpodstatnější, takže jako zaplať pámu za to, ale nějak asi teďka, jak jsem byl zvyklý na to teplo vždycky doma, tak teďka jsem klepal kosu, no. Ale jako dobrý. Je z toho vítězství s náskokem 1 jediné setiny, ale dalo se to třeba na takhle krátké trati trochu očekávat, že to bude těsné? Jo, určitě. Určitě se to dalo očekávat a setinka je teda hodně malý rozdíl, no. To skoro nic. Jaká jsou předsevzetí do roku 2015? Předsevzetí jsou být zdravý samozřejmě a jako všem přeju zdraví, hlavně to je nejdůležitější. A co se třeba teďka jako mýho lyžování týče, tak předsevzetí je prostě jezdit to, na co mám, třeba v tréninku a nenechat se ovlivňovat nějakýma okolníma vlivama a prostě, aby byla čistá hlava a určitě tam jako něco padne, no, nějaký výsledek dobrý. Alpští lyžaři České republiky se znovu tradičním způsobem rozloučili se starým rokem. Před silvestrovská show 2014 znovu splnila svůj účel. Všichni si popřáli hodně štěstí do nového roku a to lyžaři přejí i vám, divákům sportovního programu České televize. Závěr akce pak tradičně zajistila demojízda lyžařských instruktorů lyžařské školy Skolmax.
z předsilvestrovské show 2014 je to všechno. Díky za pozornost a sledujte lyžování na ČT Sport. Naschledanou. Sponzoři pořadu jsou Sportjob APMC, Kapatex a Radka. O-Style. O-Style, sportovní oblečení pro vás. www.ostyle.cz